Mhm. Dobrý den. A zdar. Víte, kde jste? Ne. Tady je filmová stanice u MK. My tam budeme představovat. Takže, já si mám ty papíry, tady, jo. Takhle se vůbec zajímalo. No tím to. Už je, když jsem skončil. Chceš udělat rozhovor? Já jsem sám udělat rozhovor. No, povídej. První otázka. No, máte nějaké děvče? Jo, teď zrovna ne. Můžu na naši otázku? No, jasně. Naše posluchače by zajímalo, tak máte dlouhý penis. 17 milimetrů, metrů. Jo, máte si dlouhou. Kde ho máte? Ok, můžete podívat? No, slyšte se. Vy máte ale nějaký divný stejnky. Já nejdu sundat. Jdeme na naši otázku. No. S kolika holkama jste spal? No. První byla Líza. Ona mě zaučila, co v gamosku. Ty jo, to byla asi dobrá. A ona měla takhle vaše sestra. Co jste řeší? A to byla jako jediná holka? Ne, pak jí bylo další stavky další. A to by se to bylo do rána.